Zdravím vás u tohoto videa a v tomto videu si zadáme otázky a když je zodpovíte správně, tak mi budete moct zadat úkol. První, kdo odpoví správně, tak ten mi bude moct ten úkol zadat a taky ho budu muset splnit. Takže první otázka. Co dělá horník, když sfárá? Nechápu. Ale odpovědi tam jsou. Takže za A sjíždí dolů, za B spojuje díly pomocí jejich rozstavení, za C řeší jablkosváru. Tak. A teď jde další otázka. Spisovatelka H. Mácha napsal báseň Máj, kolem kterého severu českého rybníka se odehrává děj tohoto díla. Tak. Za A Máchovo jezero, za B Hamerský rybník, za C Máchův rybník. Za A, za B a jo. A za C. Poslední otázka. V Mělníku se setkají řeky Labe a Vltava. Která řeka vtéká do které? Za A Labe do Vltavy, za B Vltava do Labe, za C nesetkají se. Za A, za B, za C. Tak, to je konec videa. A v příštím videu se zadáme další 3 otázky a splním úkol. Tak čau.